marketu. Thrifting Valley Market. Tohle je, co jsme připravovali s místní Čekou. Máme takový příběh Čeka a Čeka. Já vám ji ukážu, tamhle je. A já jsem jí pomáhala dávat dohromady jenom koučováním, jinak tohle všechno udělala, to je všechno její práce. Ale po našich coachingových sezení jsem mám strašnou radost, že prostě se do toho pustila. A tady je Čeka. Čeka. Aloha. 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 Pěkně ahoj. Aloha. Ahoj. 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 Prodáváme pampelišku a ud, což je úžasná vůně ze stromů, která se přidává do všech parfémů. A je tu spousta lidí. Jsem na něm ohromně pyšná, že se vypracovává, pracuje, připravuje další markety a budou tady mít i hudbu. Příští je to 3 dny. Takže se pustila do toho velkolepě. Moc mě to těší.